Zadržte! Dejte nám stárky! Co chcete? Stárky! Vypustte psi! Takže jste v sedlosti se udělal teda penzion. No ne, tak jo, no tak. To sedlost se zbourala. Aha, aha. Takže pak jste... se postavil ten rodinný dům a pak se postavil penzion. Teda to je nádhera, takže přímo z penzionu může jít člověk vlastně jakoby areál, vnitřní areál. Se jít utopit, no. Jenko, to bych... No, to by si mohl třeba zaplavat. No, no. A vy jste tady už jak dlouho teda? Vy jste tady jak dlouho? 50 roku, jo? No, ale to jsme se sem dostěhovali, pojď jenom. Aha, aha. Tady byla babička. Jo, tady. Aha, tady aha. Aha. Tak je to myšleno, ale rod je od roku. Jasně, jasně. 18, já nevím. Si. Tak se podívejte, tak to je ono, no. Si to točím? Co chcete? Jo, jo. Jasně, tak přímo z penzionu, vážení přátelé, k vodě. To je bývalá, tady bývaly kdysi tři ramena Vicky Svratky. Aha. To je poslední. Ano, tam ano. Tam je ta napřímená část. Mhm, a odsud začíná na onam. Ty. Tady kousek 200 metrů je mhm. Tady by se možná dalo jezdit jen na lodička, kde tam koukám. Dostanete se až do Rehadu, tam k tomu, klášteru. Ještě klášteru. Teda tady to je nádherný, tam je, ne? Tam je přece starý klášter. Aha. Rajhradský. Jasně, jasně. Teda krása. A je tady klík. No to je pravda. Klík a pěkný, čistý, čistý vzduch. Kde by si tady mohl jít sednout. Musíte tam meditovat, že někde. Pokud jste ryba, můžete to zkusit. To jsou i ryby, jo? To občas něco jim to přeplave. Aha, aha. Přeplave z toho hlavního toku. Aha. A teda. Tak k večeru tu půjdu, k večeru to bude. Ono je to krásně, ale k večeru... Jestli to člověk někde... Můžete po těch pekáči, nebo já nevím. Jasně, jasně, no. Tu měl být jiný sklep, já nevím, co tak dále. Tam místají sklepy. Dobře. Takže tady toto místo se jmenuje Vojkovice u Rajhradu, jo? Pro... Ne. Toto jsou Vojkovice. Vojkovice. Ono to svýho času mělo všelijaký názvy Brna a Uhynokovice. A nebo Vojkovice nad Svratkou, jo? Aha. A dneska už jsou to zase jenom Vojkovice. Uh-huh. A tady je ten dětský koutek, jo? Pro děti. Tady je dětský koutek. Na hraní tady je dřevín a to tady bude ten altár. Aha, takže on se to... Zastřešen. Vy byste potřeboval nějakého zahradníka teda, to je práce. Máte nějakého zahradníka? Nemám, všechno. Ale mladý to tady trošičku vládá. Aha, aha. Máme tady tu zahradu. Jasně, jasně. Tu zelenářskou, ovocnářskou a toto je... Aha, a tady si děti můžou zaskákat, že? No. Myslím, že by to bylo i pro dospělé. Toto je jo, tak to můžete. A nevím, do kolika ti to je, ale... Jo, tak mě přitahujou takové věci, já to mám rád, takhle... Ještě tam, no? No. Nevím, to je normální rád, aha. Zkusil bych to, uvidíme, možná přijdu, no. To není jaká... Bych vám dal kameru do ruky, že byste mě natočili. Já nejsem přes kameru, ne, ani ne. O mě. A toto už je areál. Mám to můj opomoc. Jo, jo, když se v tom vyznají daleko lidi, určitě. Tak děkuji vám za doprovod, tak promluvil. A už jste si prohlídl celý penzion? Teď jsem byl jakoby uvnitř na pokoji restauraci. A ve sklepě jste byli? Ve sklepě ještě ne. Do sklepa, aha. Dobře, tak se teda těším. Chci zeptat, toto je zdejší restaurace nebo kavárna, dá se říct? To je kavárna. Kavárna. Blíž k tomu vám právě řekne David. David, jo? Je to určitě, toto se zavíza, jo? Jestli bude chtít přijít na kameru, jo? Jak je tady čepujete pivo?
Dudá, takový. Jo, a to je desítka, dvanáctka? To je... Oni mají všechno možné, ale toto momentálně je dvanáctka. A je to vnikající. No tak jsou to jo. Jasně, jasně. Já si to hned vyzkouším. Hned na to půjdu. Je to tu krásné. Ještě jsem četl, že tu máte nějaké speciální kafe. No jo. Možná si... No tu mám tam detektiv. Jo. Tady, tady máte. Co? No, tady. Tady, co tady máte za kafe. Nějaké speciální kafe. Máme různý druhý káv, tady máme. No. Máme si pražili svoje, nebo máme to kamarádi na tom pražili. Aha. Aha. Dobře, díky, díky. Tak jo, děkuji. Jdeme do sklepa. No, jsme na jižní Moravě, tak mi to přijde jako vinný sklipek. No, ale... Je to v tom stylu. Je to v tom stylu vinného sklipu. Tak to samozřejmě diváky bude zajímat. Rajhrad, penzion u řeky. Nebo teda Vojkovice. A aha, aha. Penzion u řeky. Dívejte se, to je... No to je nádhera. To je teda nádhera. Ty, tohle mě připomíná. Ty mi tady měli kdy předevčerem svatbu. No, slyšel jsem, no. To jsou ještě zbytky. Teda, to je krás. To je krása, opravdu. Tak ty vidíš, že to je... Je to jižní Morava. No, tak ty vidíš, že to je po Oslavě. Ale je to tu fakt nádherný. A vy tady máte i výběr nějakých vin? Jako třeba na té... Tady mám jako svou no. Aha, aha. To je skutečně... A vy nedělali víno, to je. Já jsem dělal víno léta. Jo? Odkud jsem tak si dostal. Jasně. To se říká, že jak se člověk cítí, tak tolik mu je. Tady to vypadá jak... Trošku mi to připomíná z dálky jak kostel. Že kdyby tam byly svíčky, kostel, nějaký kříž. Tak, tak. No. Ještě A to je konkrétně někdo vyobrazený, nebo to je jenom tak? Je to od konkrétního chlapa, ale ten už nejde. Žeže, vypadá to zajímavě. A to je právě sousoši pod názvem Děli Vyjasty. Spoštěžem, že jo? Uh-huh. Tam je vinská zvíře. Aha, tak. To zase symbolizní. Přitom tak krásná žena, dlouhé vlasy. Tak jo, tak jo. Mhm. Aha. Tak vám udělám dobrou reklamu. Tak jo. Tak. Tak, jak bych to řekl, z Orlové u Karviné? No, tak jsem poznal trošku podle zvuku. Jo, jo, jo. Jistě. A dvanáct, diváci, přijedte, přijedte do Volkovic, penzion u řeky. Je to nádhera. Děkuji, že jste vydrželi až tady. Nejjemnější pokušení.